věc se nesnáší s boží přírodou. Dědo, to byste koukal, kolik je za nima udělaný práce. Plaší to ptactvo a zvěř. A mezi lidi to vnáší sváry. I don't know what's worth fighting for, or why I have to scream. I don't know why I instigate and say what I don't mean. I don't know how I got this way. I know it's not alright, so I'm breaking the habits. I'm breaking the habits tonight. Přivezli svačinu, pojď se najíst! Já to nechci zastavovat! Když se najít, pak to vezmeš za mě a najím se já! Tak já jim to řeknu! Tohle je ono? Jo? Tak to já nedělám. A proč ne? Přece tady na tom mizerným kopci tu mašinu nepřevrátím. For all your life, you've been struggling to make things right. It's all superhero